Zdar lidi, dneska se mrkneme na dlouho očekávanou novinku SJ-Cam SJ7 Star. Konečně 4K reálný od SJ-Camu, takže 12 megový snímač Sony IMX 117 a procesor Ambarella A12, 4 jádro. Tady máte nálepku, že to je pravý, tak se mrkneme, co dostanete v balení. Samozřejmě novou kamerku. USB kabel, bohužel se jedná o typ mini USB, ne micro USB. Nalepovací držák, který je zároveň otáčecí oproti základně. Takže na rovné plochy, na zakulacené plochy, objímka na trubku, náhradní nalepovací polštářky, zadní dvířka s měkkou částí, takže funguje dotyk. Dostanete frame, tady dostanete silikonový ochranný obal na čočku, další nalepovací držáky bez otáčení, prodlužovací ramínko, útěrka, adaptér na stativ, na závit a na díru, další ramínko otáčecí a další ramínko jenom prodlužovací, návod a samolepky. Tak to je všechno. Kamera stejně jako M20 využívá tenčí tyhle ty packy, takže už to není kompatibilní s goučkem, jedou si svoji vlastní ligu. Když to dáte do originálního držáku, tak je to takový napitel. Tohle je klasický GoPro držák, vidíte, že tohle je docela tlustý. Drží to. Tady má tenkou packu a k tomu je nový držák, nízkoprofilový. No, kdo ví, jak to bude držet. Tady je klasický pouzdro slimový. Když to porovnáme třeba s tou 4000 plus, tak tady je klasický pouzdro, který je k tomu dodávaný, a tady je 4000 pluska ve slimovém pouzdře. Takže v tom slimovém je ještě menší než nová SJ7. SJ7 je o trochu tenčí. Tak, vyndáme ji, je tady západka, jinak tlačítka jsou velký, dobře se mačkají, takže není problém. Tak, tady už můžete vidět SJ7, krásný hliníkový tělo, takže se bude dobře chladit. Dvířka baterie, vstup na mikrofon, micro HDMI, slot na kartu, mini USBčko, tady zapínání, vstup do nastavení a ze shora spoušť.
Tak, displej dotykový, můžete vidět tady máme nastavení. Měla by tam být čeština, v tomhle firmwareu verze 1 tam není, takže třeba až to zupdateu, tak tam bude. Fotky. A videa. Stažením ze zhora se dostanete do rychlé nabídky, zapnutí Wi-Fi, přehrávání obrázků a tak podobně. Zprava doleva přepínáte mezi focením a točením a ze zdola nahoru další rychlý menu. Porovnáme si to s kamerou TI T5e, která má stejný procesor i stejný čip. Nemá dotykový displej, není hliníková, ale má stativový závit. Jak můžete vidět, tak SJ má ledku tady a tady, kdežto TI má ledku ze spoda, ze zadu, z vrchu a ze předu. A můžete vidět, že SJ je o trošku tenčí, ale co je hlavní, tak mu nevykukuje čočka. TI, když spadne na přední hranu, tak okamžitě poškrábete čočku, když to SJ je utopený, takže je chráněný tou okolní hranou. Tady vidíte, že ty displeje vypadají docela podobně, co se týká stavového informací, baterka, mikrofon, datum. Jediný rozdíl, že SJ udává zbývající čas v hodinách a minutách a tady to máme rovnou ukázaný, kolik giga je volného. Tak udělal jsem takovouhle krásnou spojeninu z TI a SJ7. Drží to u sebe, takže zítra vám natočím nějaký videjka s obou kamer a uvidíte přesně, jak se to chová. Jak jedna, tak druhá kamera, jak jsem říkal, mají stejný senzor, stejný procesor, takže uvidíme, jaký tam je rozdíl. Výhoda Cage pro SJ7 je, že tu kameru tam můžete dát takhle i vzhůru nohama. Jsou tady díry na spoušť i na repráček, i tady na ty boční konektory, takže to je docela vychytávka. Tak jo, uvidíme. Už je tady, už se nebojí, viď?